Ahoj lidi, já vás vítám u mého dalšího návodu. Takže lidi, tohle je další návod a je to návod, jak si udělat webovou stránku zdarma. Takže půjdete na internetový prohlížeč a stránka této stránky, ne, omlouvám se, já jsem furt nachlazený, a odkaz této stránky budete mít v popisku videa. Počkejte, už jsem tady přihlášený. Takže vy si sem napíšete nějaký jméno, třeba Osko, vy, můžete to mít taky chcete. Sem musíte dát e-mail a sem heslo. Takže ukážeme si to, ale já už to mám jako přihlášený, takže tady počkat. Já teď nevím, jak to bylo. Jo, takhle. Ne, počkat, tady to je přihlásit se a tady. Počkat. Všechno mám. Počkat. Ne. Omlouvám se, ale já teď v tom mám zmatek. Takže dáme tohle. Ne, tohle je ne, 958 mezera takhle channel. Takhle, a teď by mě to tam chybí. No tak to nevadí, tak já si to udělám od znova. Takže dáte si třeba já nevím. Prostě si něco vymyslíte. Potom tady dáte e-mail, já si tam dám svůj. Ne. Třeba Oskovi, jak jsem vám říkal, tak si dejte jakýkoliv jméno. Takže tak, hledáte vytvořit stránku, ono se vám to načte. A myslím si lidi, že už mám lepší mikrák a prosím vás, pište mi pište mi do videí, co mám natáčet, protože já vůbec nevím, co mám natáčet. Děkuji vám za pochopení. Takže jsme tady, dáte uložit heslo a vítejte v průvodci, upozornění, buďte klidní, nastavení, která zde projdete, můžete kdykoliv později změnit. No, to nám nevadí, dáme pokračovat a tady si můžete vybrat logo. Tak my si třeba vybereme, ne, jak to vypadá? To ne. Tak třeba takhle červený. Jo, to je pěkné. Dáte pokračovat. A tady zatřídění. Tak my si třeba dáme hry. Popis stránek. Třeba to tam nemusíte psát, pak dáte pokračovat. Teď nadpisu. Tam to taky nemusíte. Ale třeba můžete dát červený. Menu na výsledné stránce. Tak třeba poklik. No, to můžeme mít takhle. Vyberte ze seznamu. Třeba fotoalbum můžeme dát. Takže já si tady vyberu svou fotografii. To je tady ta. Je pěkná. A tady dáme dokončit a aktivační kód. Já se pak
já se potom počkat. Já se potom vám ozvu, až se přihlásím, až tam dám ten kód, takže zatím čus. Takže lidi, já jsem zpět a už jsem tady úspěšně přihlášen, takže dáme přihlásit se. A třeba můžeme dát, vložit fotografie. Nebo ne, to nedáme. Třeba vložit příspěvek. Nadpis. Třeba třeba počkat, já si jenom trochu odchrmnu. Tak třeba můžeme dát třeba podpora na natáčení. Takže třeba můžeme dát formát, počkat, písmo, co je Arial. Jo, tady si můžete dát číslo, takže my si třeba dáme tohle, 72, ne? Takže třeba, já nevím, třeba natáčej, třeba lolko. No, potom dáte uložit. No, vidíte? Potom tady dáte třeba fotoalbum, si myslím. Ne, počkat, já vám ukážu zobrazit stránky. A vidíte, to je ta vaše stránka. Vyhledávání. Takže lidi, tohle to by bylo pro dnešek vše. Děkuji za zhlídnutí, dejte like a tak dále. Takže zatím čus.